No a proč ne? Protože život je plný výzev a tohle je jedna z celkem takových, taková výzva dost těžká a člověk rád překonává těžké překážky. Přiznám se, že ne, protože ten záběr, co se týká horolezectví a těch příběhů okolo horolezectví je tolik, že doufám, že se nebude ptát, jak chodíme na záchod. Ježiš, to mě nenapadlo. Budu o tom přemýšlet teda, no. Zkusím nějakou vymyslet. Jo, těším a myslím, že jsem bez nějaký výrazný trémy, že snad to zvládnu.